bohatý program pro seniory připravila Moravská Nová Ves. Dalo by se to nazvat jako děti seniorům. Místní dětské týmy i spolky přišly ukázat seniorům, co všechno umí a předali spoustu dětské radostné energie. Co všechno členky kulturní komise pro seniory připravili? Dnes je setkání seniorů a připravili jsme pro ně setkání tady na Sokolovně, kde vlastně vystoupí nejdřív děti, různé soubory a potom mají volnou zábavu. Vystupují tady vždycky děti z Moravské Nové Vsi, protože jsou to vlastně vnuci, vnoučátka, tady babiček a dědečku, kteří se přijdou pobavit. Tak nejdřív to byly děti ze základní školy, tentokrát to byla třída 4. B, kteří zpívali, doprovázela je paní učitelka na kytaru. Po této třídě vystupovaly Mažoretky, Neonky a Zuzanky, potom dvě děvčata, které dělají sportovní fitness, také ze základní školy Moravská Nová Ves. Završil to dětský folklorní soubor Jetelinečka s cymbálovou muzikou Jetelinka mladší. Seniorské setkání v Moravské Nové Vsi není pouze o zábavném odpolední, ale program mají seniori i dopoledne. Dnešní den probíhá tak, že babičky a dědečkové navštíví základní školu. Je to první stupeň základní školy, kde je čekají paní učitelky a děti a kde vlastně jsou různé ukázky. Co se ve škole dopoledne děje, tak na to jsme se zeptali paní učitelky Jany Komosné. Jde o to, aby se babičky a dědečkové seznámili nebo podívali na vnuky, jak to vlastně probíhá, protože máme vlastně nové vybavení, interaktivní tabule a podobně a někteří vlastně ani neví, co to je, takže pokud můžu mluvit za sebe, tak já jsem třeba s dětmi měla ne klasickou, ale takovou hodinu českého jazyka, kde jsme vlastně za těch 6 týdnů, co jsme se naučili, ještě vytvářeli, měli jsme podzimní téma, takže jsme tak zabrousili do pohádek a děti ukázali, jak umí číst, jak vlastně pracují v hodinách českého jazyka, jak využíváme techniku, protože to je dneska vlastně číslo 1, že v těch školách, tam to prostě funguje. Děti byly rádi, že teda mohli přivítat své prarodiče a zas na druhé straně ze začátku byli ti prarodiče takový ostýchaví, než prostě se zvedli a šli třeba těm dětem pomoct. My jsme vytvářeli dýni, protože jsme měli pohádku o popelce, takže děti prostě pracovali. To je několik verzí a vlastně ta dýně figurovala v té pohádce, tak my jsme si ji vyrobili na závěr. A rodiče, teda prarodiče pomohli. Nádherná myšlenka setkávání generací. V odpoledním programu k tanci a poslechu hráli a zpívali manželé Šprtovi a k chuti přišlo také výborné občerstvení. Celý ten den byl zaměřený na radost a tak členky kulturní komise připravili pro seniory také veselé překvapení. Máte tady úplně úžasnou tombolu, která opravdu seniory pobavila, takže je to taková novinka. Ano, je to novinka, vlastně toho se ujala Markéta Výšková, která je členkou naší kulturní komise. Tak je to poprvé a mělo to, si myslím, úspěch a seniori se dobře pobavili. 38, sušička napravo. Tak, trošku jsme se uskromnili, finanční budget nebyl tolik velký, takže koníčky napravo a šňůra. Další krásnou cenou je výlet do Tater. Kolik je seniorů celkem Moravské Nové Vsi? Trvalému pobytu evidujeme seniorů, to znamená od 65 let dál, 561 seniorů. Tady je jenom část, což je teda jejich hodně, ale mohlo by být víc. A že je seniorům v Moravské Nové Vsi opravdu dobře, nám sami zodpověděli. Jak se vám líbí tady ta akce? No je to skvělý. Už jsem tady 10 let tady žiju. Už jsem tady párkrát byl, je to čím dál hezčí. Hrozně se mi tady líbí. Krásný, děti, skvělý. Hrozně se mi to líbí. Je to skutečně úžasný. Chodíte třeba na nějaké akce, které pořádá tady městy? Samozřejmě, že chodím, navštěvuju všechno, hody, já nevím, vinobraní, nebo ty májové akce, to všechno.
všechno. Pokud to jde, tak se zúčastňuji, pokud můžu. Spousta seniorů třeba zůstává jenom sedět doma. Co byste doporučil těm, co sedí doma a chodí opravdu na ty kulturní akce? To už je to poslední, zůstat doma. Ne, pokud to jde, pokud to tělesná schránka dovolí ještě vstát, jít a něco dělat a žít, bavit se, protože pak už to nepůjde. Co byste popřála všem seniorům? Seniorům především zdraví. Především zdraví, aby tady s náma byli, aby je neopouštěl ten životní elán, a dneska jsme se přesvědčili, že je neopustilo ani taková sranda, takový nadhled životní, a to je to nejdůležitější, nejen pro seniorský věk. Nejpím.